Erik Tajs s námi s tím. Tajsí další pop. Tak Erikovi klidně zakřičte. Vůbec se toho nebojte. No já věřím, že fakt budete všem, protože budeme hrát s různě starům. Na startu máme Martina Lučka, který přijel z daleké severní Moravy. Pobok. Naprosto nepřehlídnutelná barva. Právě vyrazila do rychlosti. Myslíme, že starty budou dále probíhat, takže se pak měl rád nádherným smykem, Mitsubishi. No a další, možná i předtočený, je to tak. A Marek Vlček asi úplně nechtěl, takhle ze široka, ale tak bude celkem, že se někteří prohlídnou blízka. Vypočná navigační chyba. Ty se Niklas. Tady najíš. Instagram. Speciálně připravená jim pro dnešní závod. Pro tyhle závody speciálně vůbec jednoduché vůbec odstartovat, rozjet se a... Jste Karel Trojan a Petr Hlub. Petr Semera do dalšího kola, za ním Martin Hoček, tam jsem viděl klik, kterou si vyskonečnou varovky. Tak, Karel Trojan nám startoval a za ním tam jsem také Martin Lejdon a Karel Víter. Naprosto famózně bokem to vzala tahle růžovka, uvidíme, jestli to bude krásně bokem i teďka. Pojďme jim zakřičet, jasně. Jste slyšel? Thank you.
vidět. Letě bokem v VRC.